Má čerstvou. Ježiš, klepni si, ať se netrápí na první a potom to Ježiš. Tak jo nebo ne? Jo, dojebej, hajzla. Ne, to pak nebude křupavé. Ne. Ti bude fajně chodit v puse ještě. No, už je mrtvá. No, dobře. Řízní. A ty si chuj. Dobré, Jenom ten dobré. ocas. Ona není mrtvá. Jo, ten ocas. Ty vole, fuj. Pizza. No, pizza, vole. Pizza Hut. No. Kilo máš, jak to sníš? Dobrou chuť. Ode mě kilo, nevím jak zbytek, ale No, jak zbytek? No, co se směješ? na jedno je To jenom posraný. já. Všichni tady říkali. Já jsem neříkal. Já dám páde. Jo? Já dám páde. Ještě to zopakuj. Dám páde. Díky, taky řekla, tak pojď. Už máš 200 palů. Máš to páde. 150. Furt dobrý pítel, víš to. Ty jsi hajzl, kámo! Ty jsi hajzl! Ty jsi hajzl! Nesmíš to, vole, vyzvracet. Ty jsi hajzl! Jinak kilo shit. Ty jsi hajzl! No čo, jdu na to. Gratuluju.